Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem, tentokrát ze hry Papers, Please. Vzhledem k tomu, že jsem se vrátil, tak hodlám pokračovat jenom v už zajetých videích, zajetých hrách, zajetých sériích, ale samozřejmě udělám nějaké nové hry, zvlášť tuhle jsem už měl přichystanou, už je to tak 3 měsíce, už mi leží 3 měsíce v knihovně na Steamu a ještě jsem se k ní vůbec nedostal. Což je strašná škoda, protože je to skvělá hra. Takže tentokrát neočekávajte žádnou novinku, ale něco staršího, ale pořád skvělého. Jestli jste o tom neslyšeli, tak určitě se máte na co těšit. Podíváme se na příběhovou část. Já už jsem tady něco nahrál. A dáme si asi novou. Hrál jsem to asi hodinu a čtvrt, takže nic moc zatím jsem nenahrál. No o co jde? Je to v podstatě taková... taková hra, kde jste pracovníkem kontroly u hranic, víceméně celníkem. A nacházíte se vlastně v totalitním státě. A je na vás, koho pustíte dovnitř, koho nepustíte. Máte samozřejmě o svých nadřízených příkazy, kterými se musíte řídit. Tohle je přesně ta země. Arstoska? Glory, sláva, Arstosce? Šílený jméno, radši ho nebudu vyslovovat víckrát. A v podstatě jde o to, že každý den přicházíte do práce a odbavujete lidi, někoho pouštíte, někoho ne, záleží na tom, jak mají platní dokumenty a jak je zrovna nařízení, protože se může stát, že nesmíte pouštět lidi z určitý země, že jo. Vzhledem tomu, že váš režim je totalitní, tak dochází k zajímavým nařízením, musíte prohledávat všechny lidi, že jo, takže jsou tam trošku nějaká nahota. A musíte prohledávat, jestli má nějaký kontraband a nesmíte vpouštět do země, když je vpustíte, dostanete pokutu, nebo respektive dostanete napomenutí až po třetím napomenutí, nebo respektive to třetí napomenutí už je pokuta. A teď jde o to, že musíte živit svoji rodinu, máte manželku, syna a tchýni, nevím, jestli se to mění, možná jo, uvidíme. A musíte platit nájem, musíte platit jídlo, musíte platit teplo, teď samozřejmě oni hnedka onemocní, takže musíte platit ještě léky. A všechno to se nastřádá, ty výdaje. A postupně tak nějak nemáte z čeho to brát ty peníze. Takže musíte pouštět lidi, protože mám takový pocit, že jste placení za to, kolik lidí pustíte. Takže musíte tak nějak vyvážit ten poměr puštěných a toho, abyste nedostávali pokutu, že tím přijdete o další peníze. Takže tady je vždycky takovýhle dokument, kde vám vysvětlí, co a jak platí pro ten den. Takže my tady máme příkaz, že vstup je omezen pouze pro občany Arstosky a mám zamítnout všechny cizince. Musíte zkontrolovat pas toho cizince. Postupně každým dnem přibývají nová nařízení, takže musíte, tady máte knížečku s pravidlama. A teďka v podstatě máme jenom 2 pravidla, že příchozí musí mít pas a můžu pouštět jenom obyvatele Arstosky. A v 8. dni, kam jsem se dostal až zatím, tak už jsem měl skoro v obě stránky plný nařízení a různých pravidel, co a jak mám dělat, takže je to pak složitější a taky samozřejmě máte omezenou dobu na ten den a musíte zvládat vpouštět ty lidi v určitý rychlosti, abyste samozřejmě vydělal nějaký peníze a nesmíte prostě půl hodiny prohlížet si ty údaje, musíte odsejpat, no. Takže nesmíte zdržovat tak jako já tady tuhle hru a tohle video, takže otevřeme, přivoláme dalšího. Tak, papíry, tak tohle je pas Arstosky, to víme, tady to napsáno. A musíte zkontrolovat taky to, jestli to je muž,
jestli sedí fotka a jestli ten pas má platné datum. To znamená, je 23. listopadu 82, takže vyprší až roku 83, takže to je platný. Takže si vydáme razítko, potvrdíme a dáme nazdar. Další. Tady pak máme ještě mapu a všechny další státy. A vidíme, tohle to není. Tohle to je impor stát, to není arstoska, takže nám je úplně jedno, co to je. Cizince nepouštíme, nazdar. Další. Tak, pokusíme se jich udělat co nejvíc. Už zvím všechny ty, taky není arstoska, nazdar. Samozřejmě ty lidi na vás budou naštvaný, jo? Tam se budou stávat takový případy, že třeba přijde ženská a ta arstoska přijde ženská a bude mít papíry v pořádku a bude vám říkat, že manžel jde za ní a že ho máte taky pustit a tohle, nejenže zjistíte, že manžel má neplatný průkazy, že, manžel že manžel jaksi nemá v pořádku pas nebo nemá nějaký povolení a musíte ho vyhodit nebo respektive zamítnout vstup. Takže ono zase se dá obejít tím, že máte snad dvě nebo tři možnosti, jak někoho pustit, koho byste neměli, ale nesmíte to pak přehánět. No pak se tam dějou takové věci, že vám chodí tajní agenti, kteří vám nechávají obálky a sakra, kecám a minul jsem, tak aspoň vidíte, tady mám pokutu, zatím jsem teda neobdržel žádnou penalizaci, ale mám varování. Proč jsem dal accept, když jsem viděl, že to je, protože kecám a nedávám pozor, nazdar. Tak, stávají se i různé teroristické útoky, taky deny. Stávají se teroristické útoky, takže když pustíte někoho, koho nemáte, tak to tady bouchne. Nebo někdo se bude snažit proběhnout. A už skončila pracovní doba. Výborně, někdo se bude snažit proběhnout, tak u něho zastřelej. Tak, tady máme vždycky na konci každého dne zhodnocení. A jak vidíte, mám našetříno 30. dolarů, plat byl 45, není nic moc. Nájem je fixní, ten musíte platit, nebo takhle fixní není, ten se pohybuje čím dál tím dražší ten nájem, ale nemůžete ho přeskočit. Jakoby. Jídlo a teplo můžete jaksi vynechat vždycky, akorát teda příští den budou mít hlad, případně budou mrznout, takže vidíte, já mám manželku, syna, tchýni a strýce. Tak, zatím nevím, k čemu jsou ty onsty kolečka. To jsem ještě nějak nezjistil, uvidíme. Třeba časem se tam něco objeví. Tady vždycky nějaké novinky z předchozího dne, co se stalo. Nebo co se stane třeba v následujících dnech. Občas je tam něco zajímavého. Ale většinou vůbec. Takže další den, máme nový příkaz. A máme tady zařízení na inspekci. A musíme kontrolovat všechny pasy. Musíme kontrolovat všechny údaje, jestli se tam náhodou něco, jestli tam náhodou něco není v nepořádku. A zamítnout vstup všem, kteří nemají v pořádku. Nemají v pořádku nějaké ty údaje, takže jestli třeba mají napsáno, že jsou muž a nakonec jsou žena, tak zamítnout. To už vím, jak se to dělá. Takže jdeme na to. Občas si nejsem jistý, jestli je někdo muž nebo žena. můžu pouštět cizince? Takže female, budíš, fotka sedí, 84 to sedí, to může, nazdar. Další.
chlapák. Ještě se musí kontrolovat jedna věc. To zapomínám občas, jaký to pas tenhle ten. Musí se kontrolovat, jestli Issuing City, teda město, které vydalo tenhle pas, je opravdu město, které je v té zemi. Takže to sedí, město sedí, fotka sedí, ale má už prošlý pas. Takže dáme, ano, našli jsme nesrovnalost, výslech. A neví, o čem mluvím, takže zamítnuto. Občas se stane, že třeba bych jim chybí lístek ještě nějaký nebo něco, tak se ho zeptáte a oni vám ho postup časem dodají, ale jinak v podstatě nic. Obyvatel Arstosky, to víme, East Grestin, to už si pamatuji. 84 v pořádku, všechno je v pořádku, nazdar. Je, jsem. Tak. Další. Je to trochu, jak jsem hrál Cuxer of Delicious, tak je to trošku podobný styl hraní. Chlap, fotka sedí, 84 sedí, Paradigma sedí, to sedí. No, postupně vám přibývají další povinnosti, které musíte kontrolovat, pak oni začnou dostávat. Cizinci budou muset mít povolení ke vstupu, musíte kontrolovat data, musíte kontrolovat jména. Glorian, to je G nebo Q? Zajímavé. Každopádně si asi zkusím skrpenci. Jo, je to Q. A, smula. Takže denied, nazdar. I takovýhle detaily, koukám, se tam objevují. Slyši jedno písmenko. A musíte poslat. Musíte poslat pryč. A oni občas kecají, hele. Sem tam vám dají takovýhle lístek, který teda je k ničemu. Female, fotka. Fotka sedí. Třeba občas se objeví, že třeba... No jasně. Občas se objeví třeba na fotce, kde je starší nebo mladší, takže musíte kontrolovat i tyhle. To si najdeme. Tady, True Glorian, v pořádku, fotka. Někdo přechází, někdo se snaží projít. A asi se mu to nepovede. A granát, a sakra, to je teroristický útok. No, tak i takovýhle věci si tady stávají. Koukám, že nám předčasně ukončili den. Což mi samozřejmě trochu kazí plány, protože jsem nedokázal vydělat tolik, jako jsem chtěl, ale mám furt na jídlo, na teplo, tak dobrý. Jasně, teroristé zaútočili v Grestinu a podezřelí jsou Kolečiané, takže tam bude, na přechodu bude víc stráží, více ochranky. Jak tak vidíme, tak stráže už nám jdou na své posty. Budeme mít samozřejmě nové příkazy, takže všichni cizinci potřebují platný vstupní lístek. A musím ověřit informace. To je všechno. Tak. Dobrá. Další. Jdem na to. Ještě si otevřu tady knížičku, abych věděl, jestli ty města souhlasí. Protože si je nepamatuju. Tak. To sedí. Tady má lístek. Musí být na to datum. Jinak smůla. To sedí. Fotka sedí. Můžete vstoupit. Povolení uděleno. Nazdar. Další. Tak. To jsem přehnal, to je zatím až tady. Lesrenady, jasně, female. Ale nemáš lístek, holka.
Musíme si najít tady tohle sto. Tak. Jak to, že nemáš lístek? No vidíte, vám to doplní. Tak, skvěle. 25.11. V pořádku, female, v pořádku, fotka, budíš. Nazdar. Vem si to a běž. Paráda, další, musíte odsejpat, musím naživit rodinu. Víš už, mankote. Jo, skvělý, mám zase další lístek. To se podíváme, město seš, high hunt, to sedí. Fotka sedí. A 25.11. v pořádku. Nazdar. No jasně, určitě. Může to vyhodit nějak? To zavazí. Tak, výborně. Enkyo, to sedí. Fotka budíš. Platný. Platný lístek. Takže můžeme vstoupit. Další. Tak, takhle to probíhá celý den. A jo, to jsem teda šťastný. Opravdu skvělý job tohle. Create rapid, platný, fotka v pohodě, lístek platný a zdar. Můžeš jít. Tak. No, z začátku je strašně obtížný se zorientovat, co všechno musíte kontrolovat a úplně na tom vždycky, a datum platí, tohle, jo, to taky platí. Mergeros, jo, datum, jo, fotka, jo, je to muž, a nemá platný lístek. Takže si otevřeme tady kontrolní to datum, smůla, výslech, nemůžete dnes vstoupit. Smůla, nazdar, přijďte si, až budete mít platný místo. Další. Ještě by mohli udělat trochu lepší ty hodiny, abych viděl, kolik mám opravdu času. Protože tohle trošku nepřehledný. To je na začátku, myslím, že Cunkeido, to myslím, že není žena. Takhle mě snažit se nachytat. Výslech. Jste žena? Tenhle pas je platný. Jo, to teda není. Pak se samozřejmě, pak máte třeba ještě možnost v pozdějších dnech nebo v dalších dnech máte možnost dotyčného zadržet. Což je občas trošku drsný, no. Tohle je dědula, který se tam objevuje snad každý den. Čeká, to musí mít pas. A dělá furt samý bordel. Jo, nemá pás, pak přijde s falešným pasem. furt se hádá, nemá pás, že nepotřebuje pás, vzhledem tomu, že Arstoska je nejlepší země na světě. Pak přijde s takovým pasem pomalu, jak kdyby mu ho namaloval dítě. A Enkyo, mail, fotka sedí. Pas je platný, datum narození, no budíš platný. Zdar, můžeš jít. No pak jak už to dostanete do ruky, jak říkám, hrál jsem to hodinu a čtvrt a tenhle začátek už je poměrně jednoduchý. Už tak nějak víte, na co se máte koukat, co všechno zkontrolovat. Ta fotka nějak nesedí, ale ta fotka je divná. Jo, máte jinou fotku, to je starší obrázek. Mě zajímá, že to je starší obrázek, je to úplně jiný obrázek, nazdar. No, záleží na vás, jak to chcete hrát. Jestli to chcete hrát drsně, že fakt nebudete nikoho pouštět a budete tím kladivem toho totalitního režimu, to je chlap. Wow, ok. A nebo jestli budete trochu schovývavější a některé ty přestupky tak nějak přijdete a pustíte i lidi, kteří by třeba, no jasně, že to není. Ne, já jsem neskontroloval jsem město. Pořád to kontroluju a jednou ne. To je hrozný.
Nemá lístek. Lord Nuts sedí. Ale nemáš lístek. To ne, do prčic. Tohle. Tak, konec směny, ještě tohle můžeme dodělat. Nemáš lístek, tak to máš smůlu, chlapče. Víte, kdyby byl třeba hodnej, tak ho můžu pustit. Ono by mi to snad dalo prachy. Nějaký navíc, ale dostal bych zase nějaký napomenutí, no. No, ale jo, vydělal jsem si dost, 55. Takže stále jsem schopný zaplatit vše. Myslím, že když jsem to dal poprvé, tak už teď jsem neměl na teplo. Už mi onemocnil syn, nevím, jestli to souvisí právě s tím teplem, že nemáte na to na teplo a že teda vám onemocní jeden člen rodiny, pak byli nemocní všichni, pak už měli hlad a už si to sypalo. Každopádně Papers, Please je strašně zajímavá hra, protože nejenom, že je tam dobře udělaná ta herní mechanika, každým dnem přibývá něco nového, takže se opravdu nenudíte. Furt to postupuje dopředu, nikde se člověk nezasekne u nějakého bodu, kdy si říkal, to je nuda, už by to mohlo nějak postoupit, ne, tady to furt jde dopředu, a hlavně to má zajímavou nějakou takovou tu morální, etickou podrovinu, kdy musíte rozhodovat, zdali teda budete ta svině totalitní a budete na každýho jak pes, nikoho nebudete pouštět. Protože přece jenom někteří z těch, který byste pustili, by mohli spáchat teroristický útok, že? A zase někdo je jenom prostě obyčejný chudák, který se snaží dostat z nějaký zaprděný země a být na tom trochu líp, jak jsem říkal. Tam jsou případy, kdy manželku pustíte, ale manžela ne, nebo nemůžete pustit ženu, která jde za rodinou a za dětma, že jo? Protože jí nesedí nějaký údaje. Takže Papers, Please je v tomhle ohledu, jo, já bych si troufal klidně říct, že je jedinečná hra. Tohle to se jen tak nevidí, takže určitě doporučuji si zahrát a já myslím, že si tak ještě zahraju a možná uděláme ještě nějaké video. Možná jich uděláme víc. Uvidíme, kam se až dostaneme s touhle hrou. Uvidíme, kolik dní to vydržím, protože samozřejmě máte dva herní módy, buď to ten příběh, což hrajeme teďka, anebo tam to snad jako nekonečný, což záleží pak už jenom na vás, jak dlouho vydržíte s těma penězma, jak dlouho, kolik členů vaší rodiny přežije. Takže jo, já vám děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme příště. Tak čau.